co všechno potřebuju do školy. Batoh, penál, tušku, sešity, učebnice. Ale všechno seženu v knihy Dobrovský. Široký výběr penálů. Tušky, propisky, zvýrazňovače, pastelky, voskovky, no zkrátka všechno, co má být ve správném penálu. Všechny sešity, které potřebujete. A všechny učebnice, které budete potřebovat. A samozřejmě široký výběr batohů. Úplně všechny tyto věci najdete také na našem e-shopu, takže můžete nakupovat online. Knihy Dobrovský, to je knihkupectví, ve kterém seženete úplně všechno, co potřebujete do školy. No a navíc máme skvělé knihkupce, kteří vám se vším moc rádi pomohou. No a vy už si teď můžete vychutnat svou školní svačinu.